Poslední dubnovou sobotu si v Rajnuchovicích zpříjemnili na sousedském posezení, které uspořádala obec již po 29. Akce tak má svou dlouhou historii. Tehdy to bylo koncipováno jako posezení pro vyloženě duchoce, ale postupem času začali přicházet další rodinní příslušníci a například chataři a občané z okolních obcí. Pořadatelé si nachystali kulturní program, který odstartovalo vystoupení folklorního souboru Javorníčku, který navštěvují místní děti. Fungoval už před nějakými 50 nebo 60 lety a vlastně až teďka se to znovu obnovilo, takže tyhle ty kroje, co jste dneska viděli, jsou opravdu ty staré původní 50 let staré kroje. V době covidu bohužel Javorníček nebyl, vedla jsem ho nejdřív s mojí kamarádkou a teďka, protože opravdu je už méně času, tak po covidu jsme přišli zase s tím, že by se to mohlo obnovit a poprosili nás, jestli bychom nevystoupili na vánoční výstavce. Tak jsme se tak dali nějak dohromady. Parta nadšenců, opravdu nadšenců dětí z 5. třídy, kteří rádi do toho Javorníčku chodí a rádi tančí, tak mě se s nima strašně dobře dělá. No a vlastně udělali jsme vánoční pásmo, teď velikonoční pásmo, no a protože nás poprosili dneska na sousedské posezení, tak jsme jim samozřejmě vyšli vstříc. Soubor navštěvuje 5 dívek a 5 chlapců. Síly jsou tak vyrovnány. Kluci vlastně mají valašky, mají kloboučky a repertoár víceméně tady z Valašska. Takže jsou tam ovečky, jakože pasáci, potom že jsou na pastvě, holky tančí věnečky, vijou si věnečky. No a na Vánoce zase dělají pro školu a tam mají i kožíšky a dělají víceméně k Betlému a pomáhají jakože pastýři do Betléma. Aktivním duchu se poté nesla také ukázka aerobiku Podhradní Lhota. To jsou takové šikovné holky, které se pravidelně účastní na různých soutěžích a získávají ocenění. Jsou velmi úspěšné. K tanci a poslechu zahrála skupina Multisins z Hranic. Poškádlit štěstěnu mohli všichni při večerní tombole plné krásných cen. Do tomboly přispěla obec Rajnuchovice, obec Podhradní Lhota, Komárno, místní podnikatelé, místní spolky. Událost je náročná na přípravu. Veškerá snaha se však organizátorům vrací v nadšených reakcích návštěvníků. Že vlastně tady se sejdeme a pobavíme se. Možná i zatančíme, uvidíme, jak bude pokračovat program dál. To je to super, no, tak jako tady člověk zase vidí sousedy, které neviděl třeba chvíli, jako jo, takže asi tak vám to řeknu. Mně se tady líbí všechno a hlavně se vracím do dětství. Vzpomínky na Javorníček. Všecko, dobrá atmosféra, ne? No, program byl dobrý a jináč co můžem, no. Přípravy jsou poměrně zdlouhavé, protože než se ženeme dary do tomboly, než se připraví veškeré občerstvení, než se všechno zařídí, takže třeba i dva měsíce klidně. V rámci akce popřáli také nejstarším přítomným občanům, a to panu Dietrichovi a paní Čubové, kteří dostali kytičku a milou pozornost. Uctěna byla také památka těch, kteří již nemohli být přítomni. Obec rozhodně nezahálí a jsou v plánu další aktivity pro občany. Další naší akcí, nebo ne naší, ale hasičů, bude kácení máje a oslavy k jejich výročí založení. Potom v létě bývá tradiční akce výstava a pouť Anenská 29. a 30. července a v listopadu bude soutěž o nejlepší kulaž Rajnuchovic. Věříme, že akce budou stejně úspěšné jako toto sousedské posezení. Z Rajnuchovic Markéta Plačková.